To je brutál. No, jsem zvědavej, co my tady budeme dělat. Jezero Vransko. Neskutečná vodní plocha. Takhle krásně jsme to tady měli přichystaný. Máme tady SIM kartu na Wi-Fi, ta je extrémně důležitá, hlavně pro děti. Máme tady doklad o zaplacení povolenek na jezero Vranská s heslama, protože tady na tom jezeře se musí používat speciální aplikace, kam se musíte přihlásit, když začínáte chytat ryby. Zajímavý řešení. Máme tady nějakou bezpečnostní vestu, kdyby si moje žena chtěla jít zaběhat, tak aby mi tady nikdo nesrazil autem. A krásný uvítací dopis, takovouhle krásnou pohlednici tady. A hlavně uvítací welcome drink, výborný sekt. Takže se uvidíme zítra u vody, my si to připravíme, poladíme, pořádně se vyspím, protože jsem utahaný, 10 hodin cesty, to dá zabrat. A ráno jdeme na kaprouny. Čus. Krásné dobré ráno, takže první den lovu začíná. My jsme vstávali v 5:30, dřív jsme to nedali, veď? Martinkovi se vůbec nechtělo, ale nakonec jsem ho přemluvil. Takže my to jdeme všechno připravit a držte nám palce. First day, go. Žeho, kluci? Jo. Tak původní myšlenka byla, že tady na tom moři si nakrmíme člunem kousek. Na zdraví, Marťo. Kousek si nakrmíme člunem a budeme to házet, ale já jsem si urval rameno asi týden zpátky, takže jsem rád, že udržím moč. Na fotbale, no. A takže to budeme se všechno zavážet. Uvidíme, jestli tady najdeme nějakou hranu. Zatím rybáře jsem tady neviděl, tamhle někdo možná vzadu ohnutej. Tak uvidíme. Každopádně to jdeme připravit. My dáme člun, já se tam projedu drobet. Podcenil jsem i trošku výbavu, ale musel jsem to osekat kvůli věcem, protože aby jsme toho tady neměli úplně moc v tom autě. Takže jsem vzal jenom malý člun bez kýlu. Doufám, že nebude moc foukat. Jinak nás to odfoukne až do zadaru. Jdem na to. Překvapivě tady nic zajímavého na dně není. Je to tady úplně rovný, už jsme byli skoro 300 metrů od břehu a všude úplně rovný dno, tvrdý, kamenitý. Koušel jsem najít nějakou hranu, ale
Nic tady není, no. Podívejte se na to. Není tady nic. Marťas tady zkouší vláčet. Ale asi to nebude nic snadného. Rybáři tady jsou kolem nás. Ale všichni jenom nahazují, nikdo tady nemá člun. Tak uvidíme. Mám jenom malý člun, takže nejspíš to budeme vozit fakt kousek, kdyby náhodou byly velký vlny, tak ať to tam můžeme potom aspoň nahodit. Přestejně je to jedno, jestli to mám odvést 300 na rovný dno, nebo 150 na rovný dno. Je asi jedno, no. Co mi tam za to zavadila nějaká tráva? Jsem vzal olovnici na vodu, abych to tady proklepal a zjistil jsem, že tady bahno. Takže jako doma. Tady je to zrovna fajn to místo. Nejsem daleko od břehu. Mám v plánu jeden prut dát trošku blíž, jak jsem říkal, kdyby náhodou se rozfoukalo, tak ať to tam aspoň nahodíme. A druhý zkusím odvést dál. A už za něco visím. No, no, ty šutry tady budou prostě. Budíme. Zkusíme na nějaký flíček. Jinak jsou tady stejně dva. Byli jsme zhruba 300 metrů od břehu a bylo pořád 2,5 metru. Tady ty kluci, nebo spíš dědové, ty nahazujou 50 metrů. Možná, že to nějaký význam má, nevím. Ale je to klasika jako u nás. Obrovská koule šrotu letí do vody a myslím si, že na tom bude kus polystyrenu. Brož. Tak to jdem naladit. Tak jdeme připravit krmení. A tady na té vodě, na Vranském jezeře, je povoleno 2 kg na den, což je hodně podobný jako na Bledu. Včetně lovní doby smí se chytat od rozednění do 23 hodin. Takže to hodně podobný. Jediný rozdíl je, že tady se může vyvážet, může se používat člun, může tady být i benzínový motor. Takže kdo sem pojede, tomu bych to doporučil rovnou velkou loď, velký člun a motor a vyvést to aspoň 500. Každopádně připravíme krmení. Máme sebou kukuřici, banánový bojlíz, nějaký smrady. Tak uděláme takový mix, trošku to prokrmíme a uvidíme, co to bude dělat. Tak já jdu míchat. Jinak kuku máme s řepkou pěkně vařenou. Thank you.
co tam jsi dáč, Šipy? Na jeden prud zkusím roníčko z Florkarbonu. Co ti hrabe? Co ti hrabe? Já tam dám. Se mu směješ, jo? Ty se mu směješ, ty. Jo, ty kopito, ty. Jsi ještě nechytil rybu v životě. Takže roníčko z fluorkarbonu a s větší plovkou, s dvacítkou a na druhej panáčka. Moč, Martina, co děláš? Ty kráso. Mám, že když mluvíš ty, tak koukáš do země, prosím tě, vrtaj se mnou v zadku. Mám to natočený 20krát, jak se táhají za tu bambuli vepředu, ty. Prosím tě, řekni mi, co tam jdeš dát a nevšímej si ho. Na jeden prut dám roničko z fluorkarbonu a s větší plovkou 20. A na druhej dám panáčka s 20 a 16 plovkou. Tak jdi na to, orle. Leď, ty malý, nelétavý ptáčku. Cože? Že tady mám 10 kulovou, tady mám 9 kulovou, tady mám 10 zelenou, tady mám list, pak tady mám 9 list. Hmm. A víš, že to je prší a nemáš nám to říkat? Vím. Já vím. Zelený. Nechceš facku, že ne? Ne, tak... Ty pojď dům pěšky tady odsaď. Tak žaludy. No. Teďka tam má žaludy a červený. Co si řekl, zelený, jo? Teďka tam má žaludy a červený. Žaludy. Já vám dám. Pici. Tady máš. Žer. Tati. Co je? Máš Žer. Žaludy, já ti vidím přes kameru. No. Žeru jako pen. No, no tak dobrý. A on už si lízal. Tam mohl nechat. Na co měníš? Na nic. No, škoda. Co na ně? Co hodí? No dělej, pojď, nahraj mi. No, vidíš, počítáte, matláci. 12. A ty? No, tak si prohrál. Joj! Jsou ty gumky, ty vole. Jsou ty gumky. A ty gumky, chci, bumky. Ale s tím bych chtěl spolupráci. Jo, ty? Jo, z ganky. Jak rybářský banky. Že ty mají každý tak 10 holek, taky, nebo ty už holky nechceš, takže ty už nemůžeš. Taky ganky jsou jak... Tak první den za náma, bohužel se nám žádná ryba nepovedla, viď, Marťo? No nevadí, balíme, budeme odjíždět z místa, už je po 11. hodině. A půjdeme spinkat. A zítra asi trošku přispíme, protože už jsme drobě vyřízený. A na ryby pojedeme zpátky až kolem poledne. Tak se mějte zatím hezky a my jdeme spinkat. Tak dobrou. Pusu.
co děláš, kámo? Rozbijem mušličku na ryby. Cože? Rozbijem mušličku na ryby. Jo? A ty to dáš jako nástrahu, jo? Nebo co? Jo, pak se ponořím a budu to dávat různým rybičkám pod pusinku. Cože? Co jsi říkal? Že se pak ponořím a budu to různým rybičkám dávat pod pusinku. To nebudeš chytat na splávek? No jako budu, ale... Že si potopím a ten splávek tam na tom sice bude, ale... Bude tam pak dítěm. Tak? Na jezeře bylo totiž obsazeno všude, nedostali jsme se na svoje místo, ani na žádný jiný. Tak jsme se vrátili a Martínek nám ukáže, jak se chytají hlaváči na moři. Speciální metoda. Teď já to položím do vody, pak si to vezmu, jo? Jo, jo. Mám to odklopnutý, jo? Jo. Dobře. Speciální metoda. Vyrážíme na ně, dneska jenom se Štěpou. Martínek nás zradil. Já tady odevřu vrata jenom. Neodevřu. Moment. Už. Martínek nás zradil, tomu se dneska nechce. Každopádně my vyrážíme. Máme to nějakých 12 minutek, je to na nový místo. Zkusíme najít něco mělčího. A víc zarostlýho, takže jedeme úplně na spodní stranu toho jezera. A uvidíme, jestli tam bude něco zajímavého, když ho zůstaneme tam, budeme tam chytat, když ne, tak se asi vrátíme tam, kde jsme byli včera. Tak vyrážíme. Dobrý. Nakonec jsme se vrátili na včerejší místo, protože
Tam vzadu v těch mělčinách je opravdu málo vody a úplně nevěřím, že tam ta ryba bude ve 30 cm. Takže jsme zpátky, je teda 30 stupňů horko, vůbec nějak není síla něco někam odvážet teď. Ale včera večer, ještě než jsme odjížděli, tak jsme slyšeli kapry skákat, takže věřím tomu, že k tomu večeru už by to mohlo vjet. Trošku to pozměníme, zkusíme jiný příchutě. Teď jsme spíš zkoušeli sladký, nebo aspoň já teda. Rozjedeme nějaký smrady a uvidíme. Tak jdeme vybalovat. Opět. Holky se válí u moře. Opět. Martinek nás opustil. To je taky taková holka naše. A my jdeme makat. Pokoštané, to by se nějak nechce. Nechce se mi v tom horku moc. Tak to nedělej. Krásně se nám rozfoukalo dneska. Já vám to ukážu, fouká nám krásně k nám, ke břehu. Což na tak velkých vodách má velký vliv na ryby. Každopádně my si jdeme dát cváču. Máme tady od mojí ženy luxusní palačinky. Doufám, že budou s máslem a se skořicí a s cukrem, jinak bude rozvod. Doufám, tady má nějaký tvaroh nebo takováhle nějaká blbost. Uvidíme, uvidíme. Ukáž, kontrola. Jo, skořice. Tak to jo. Tak dobrou chuť. Chci je dát? Dám. Takže mi to sežereš. To moje. Můžu se tě na něco zeptat? Mhm. Ještě chodíš s mojí dcerou? Mhm. Ne jo? Mhm. Máš taky štěstí. A spát budeš s rukama na peřině. To pohlídám. Tak slyšíte sami, pořád fouká, ale noc se chýlí ke konci. Za chvilku bude zase 11 a budeme muset balit. Začíná mi to trošku brát energii, ale pořád ještě bojujem. Každopádně zítra nás čeká lov na moři, budeme lovit tuňáky. Takže aspoň tam doufám, že chytíme. Tak kdyby nic, uvidíme se ráno. Čágo bágo! To bílý světlo tady, to je co? To je kamen.
kamen? Neza, kamen. Je to tady první ryba z Lake Ranska. Vlastně druhá. Vytáhl jsem jeden prut, tam jsem měl karase a tady taky karase. Takže už nejsem bez rybka. Je to dobrý. Každopádně je to škoda, protože ty karasy tam těm kaprům zavázely. Dneska bylo vyloženě kaprový počasí. Nic, 11 hodin, jdeme to zbalit a jdeme domů. Zítra ráno nás čekají tuňáci. Pal. Tady mám někde montáže. Montáže. Jo, pěkně mi to tam zatočil. To můžu vzít a vyhodit. A pořád to voní, když to bylo v bahně. To je super. No nic, už víme jak na ně. Jenom to budeme muset asi zkontrolovat občas. Protože ten karas na těch 200 metrů s tím ani nehnul. A dobrou už. A krásné dobré ráno. Dneska je ten speciální den, kdy vyrážíme s mojí bandou na moře lovit tuňáky. Teď tady jede nějaký Pepík. Tuhle specialitu máme v pobytu jeden den na moři, takže si to jdeme užít a jdeme pochytat nějaký big game tuňáky. Jo, kde jsi, Martě? Marťa utek. Marťa utek. Tak Marťa s náma nejde asi. To už nakupuje. Jsme na místě, jdeme na ně. Asi se jde krmit teď. Oh. Pojď krmit, Marťo. Počkej chvilku, Marti. Co? Lidi, čekaj. Pozor, pozor. Nech to, Martio. No, jdi zpátky. Ne, to tak. Podrž to, pojď to, podrž to. On je tam nasype, víš, a budeme je vláčet za sebou a budou hezky vonět. Vedle, vedle. A díravý. Nemá věc. Kurva. Kurva, hej, no, stačím.
ima tu guna, ima sardina, stvari. Sad će se polako. Pozor, Marťo, Martí, pojď na stranu. Dobře. Kde je sardina? Ne, nech to ještě. Dostáhni to pořádně, Štěpo. Tak, ne, se toho dotkni, nebuj. Pozor, Martí. Pozor. Jsi smrděj, no. Dobrý. Dobrý. Pojď. Tak. Smrdí. No. Nedělej. Nedělej to tu, ty jsi smrdlavý. Tady to dej. Hoď, pejdu ruch. Marťo. Jo, tu rybičku dej zpátky. Čekaj. Chci umýt ruce, víš? Musíš si je, Štěpo? Nestihl to. Může ti tam tu ten leze furt. Ty vole, to tady jako je dobrý. Tamo, stane. Martí? Tamo. Čak, vyjď. Ta bude dobrá? Dobrá. Ne. Pozor, Martí. Svačina. Na to šunku jsme jí chytli. Jo. A teď z toho vyndá zmrzlýho tuňáka a dáme ho na prut. Hleda. Ty krásu, pořádný. Big. Oběd. Oběd. Jaký tam? Ne, ale to ti vyfotíš, ne? No, já tě nemůžu vyfotit. Já natáčím. Dobrý, já na tu se bude chytat, hlavně ať ti tam nehodíš, prosím tě, jo? Dobrý. Já jdu pryč. Okay. Hele, tady už jste došlépli tu, Marťo, seber to. A vyhodí ven. No, pořádní se škrábní, šup, a jedni ven, tak. Ty krásou, vůbec to s náma nehoupe, ne? Tohle je velká. Hele, jde na to. Marťo. No ty vole. Ty očistím a to ti vyfotíš mě pak na mobil. Jasně. Taky hlavně ti nespadne na zem, Martinku. Radši tam nej. Takhle jo. Jako u nás, na Štiku, Štěpo, vej. Podobně. Akorát menší nástrah malinko. Big hog. Pozor, Martí. A mi se to asi utrhlo, nebo co? Pozor, Martí, to musíme vidět. A on jí zavázal hubu, aby si jí to nerozvázal. Au, stojíš mi na noze. Pína! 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 Hele, jako vůbec to s náma nehupe, ale. Že jo? Tati, vyfotíš mě už. Já jsem tě vyfotil už. Jo. Ty krávo. Ty vole. Nezapomeň mě. Takhle to pojede. Hele, sviňák. Už na to sebral tu rybu, ten je mrzák. Ty
smrdět od těch ryb, kámo. Ještě jak si to utíráš vždycky do toho trička, jak jsi zvyklý. To bude humus. Nějakou pěknou. And how deep? Nothing. Ne, how deep? Never. No, better. On this? 60. 60. 160, 140. When I look tuna, I put fish. Okay. Tak už je to na něm. Doufám, že nám předvede nějaký kouzlo a chytíme nějakýho big tunu. Zajímavý je způsob krmení. Nějakým sardinky dal do pytle, ty se válí tam dole. Ty to tady asi musí provonět a pak takhle krmí. Takzvaně pocukrovat. Já si myslel, že budeme ukotvený, nakonec se necháváme unášet větrem. A budeme čekat. Je to teda trošku maličku jiný než ta kaprařina. Víš, Štěpo? Teď tady zapojil krmítko. Tak mu řekni, že to budeš stříhat. Toč, pojď. Budeš stříhat. To, tři, ať. Tři, jo? Raz. Dobře. Šikovnej. Tam. Taky. Neka. Jo. Keep gas. Koukejte zabrat, ať chytíme big tuna. Vidíš. A tady on má potom, Marťo, takovou mašinku a ta krmí sama. Hm. Na tři, Martinku, jo? Tři rovný díly musíš. Ta, ty jsi můj střih prdel teď. Kámo, ty jsi terorista. Nestříhni se hlavně do prstu, jo, ať tady nemáme prsty v tom. To chci vidět, když nám zavará něco mega velkýho, tak... To je 100 kilovej tu nějak třeba. Kámo, jsme spolu na moři, to je hustý, vy. Takový splněný sen, vi? Co? Nebo jsi nikdy nechtěl to zkusit takhle? Chtěl. Jo. Chtěl, ale já jsem chtěl chytat vždycky hydrauliky anebo harpunou. Harpunou? Hodně. Tak já ti tam harpunu vyhrabu a kopnu tě tady do vody. Co? Něco střelíš. Tak třeba to zabere žralok, tady žraloci jsou tady taky. Fok. Nebo to dovolí. Tak to dovolí jdeš. Pojď. Jo. Je tam. Zaj tu flašku. To jede. To je bomby. Pustil ho? Ne. Big? Big. I don't know, really big. Já nemám 40 kilo. Není. Pop it. Why?
klidně. Dělej, toč, rychle, co nejmůžeš. Daj! Stop! Počkej. Toč. No, ty vole. Toč, co to jde? Nebo ono nechá být 6 kilometrů. Daj, tak skoro od kapra. Mám točit? Nebo co? Se bojím na něco sáhnout, aby já nevydal dal třeba. Pepík. Jo. Teď ty, znova. Sardina, daj pohled, sardina, samo daj, pustím to. Tam ať. Martine. Je to trošku krvák, ale je to dobrý. Přijdeme bomby. Jednoho máme a druhý na prutě. Štěpa zdolává. Čekaj, moment. On musí otočit loď, víš? Dobrý, Marťo. Spísmejvej tu krev. Z podlahy, víš? Tady, uč mi to. Máma, sardy, kniha. Tak co pytláci? To je skutečná ryba. Škoda, že je musíme zabít. A škoda, že máme jenom 2,5. Štěpík jednu. No jo. Štěpík půlku. Štěpa má tady svoji rybičku. Štěpa má tady. Helej, dávej sardinky. Je to šmini. Je celý? Ne, to je ty kousky. Dělej, ty kousky tam dej, ty co jsem nastříhal, ty už nestříhej, ty tam se hodíš nůžky. No. Kluci, hezky, udělej to, palce, Marťo. Jo. Yes. Ty jsi jak ten, zabiják. Zabiják. Killer. Killer, kůra. Pičo. Sidi doli, sidi tu, tak. Když tohle všechno vidím, tak jsem možná i rád, že chytám kapry. To je masakr. Ale živí je to, nedá se nic dělat. Ale pořád lepší chytit takhle pár jich, než ty obrovský lodě do sítí, který to opravdu drancujou. Jo. Tyhle kluci, jich zase tolik nechytí. Ale má to něco do sebe. Jako všechno. No ale furt tady na nás křičí, počkej, já musím zase sardiny, aby... Kurva. Aby
aby mi nevynadal, že nepracuju. Jo. No. Na lodi musí makat každej. I Martinek. Ah, this is big. How much? 35 kilo. Now it's 35. Next time it's 35. Jo, foto, akvit. Sardel do... Sardele do prdele. Au, do prdele, au. To se pokopí, ty krásu. Tak přejíždíme na nový místo. Na tom předtím jsme měli 3 záběry, 2 ryby venku. Bohužel jedna spadla. Ale je to super, ten adrenalin mě dostal z mořský nemoci, tak je mi hned líp. Takže přejíždíme, kapitán je hledá. Bylo krásně vidět, jak lovili ty malí tuňáci a pod nima jeli ty veliký, takže snad najdeme další hejno. Big boss. Masakr. Už jsem myslel, že chcípnu, ale dostali jsme ho. Jo, šefe. Pauza, pauza. A? Jak pauza? Jeden bomby. Jedna pauza. Nemám pauza. Ne. Fuh. Tak teď je to na Štěpově, já už nemůžu. Já vám ještě řeknu příběh, jo.
Martínek pomáhal tady kapitánovi stříhat ty malý mrchy, sardinky. A stříhají, stojí vedle sebe, já na to koukám. Martínek jí přes dřích, sardinku držel v levý a šup nůžky do moře. Tyjo, ten jenom koukal, šefík. Něco říkal pula matěr jebat, ale nevím, co to bylo. Asi ho tam chtěl hodit taky potom. No nic, minus jedny nůžky. Krásno. Možná ty kinedry, že jsem si měl vzít dva. Štěpo, až to vyndáš, tak si to vem ty. Dělej, Štěpo. Toč rychle. Pomalu. A pojď točit tady. Rovnou si k tomu stoupni a toč. A toč. Toč jak zběsilej. Nepůzo, baby. Až když už nemůže, tak mu povol. A toč. Pojď, zabez. Go. Bravo. Dobře to děláš. Co dokážeš? Máma, třeba ten je největší. Big. Je big? No. Dobrou chuť. Jo, kamaráde, dneska to nebude zadarmo. Zaber. Sardinky dávej. Pojď. Už jsme ho mohli mít. Hele. Zadáš, pojď Štěpo. Už je tvůj. Zavři ty vrátka. Sardina, dávej. Hledáme nebo. Sardiny. Tak to máme za sebou. Budeme vyrážet zase zpátky k domovu, je 6 hodin. V moři jsme byli hodně hodin. Teď tady ještě vykostí toho posledního tuňáka, co chytil Štěpa. A jdeme. Musím říct, že zážitek to je obrovský, ale ten žaludek si budu dávat dlouho dohromady. Morská nemoc, to je potvora. We'll be right back.
jsem utáhnej, už se těším domů. Tak lov tu nějakou je za náma. Byl to extrémní den, jsme úplně vyřízený s klukama. Ale nezapomenutelný zážitek. Holky tady nás čekali, už jsou trošku nadrnknutý. Jsme se drobec zdrželi. Teď už jedeme domů, vstřebáme to a budeme pokračovat v naší jízdě při lovu kaprů na jezeře Vranska. Mějte se, čau. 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 Poslední den a já vyrážím sám. Strašně fouká. Takže klukům se nechtělo, ani se nedivím. Možná dneska už ani nepůjde zavážet, budu to muset jenom odhodit, protože i na moři jsou obrovský vlny. Jezdí týpci i na kejtech, takže vítr fest. No nic, jedu a snad se povede. Nevíme, je to fakt těžký, zvážíš takhle chodit jenom na pár hodin, ale pořád lepší. Teď to bude možná zní blbě, ale válet se celý den na pláži, to třeba pro nás rybáře není úplně ono. Tak jedu. Dneska asi zkusím jiný místo. Celý ten týden tady seděli domoroci, ale dneska hodně fouká, že tady nikdo není. Takže to asi využiju. Chytali normálně z odhozu, což dneska asi mi nic jiného nezbývá, protože hodně fouká, jsou velký vlny a v tom malém člunu si netroufnu na loď. Tak jdem na to. Pořád zůstanu věrný těm desítkám, protože stejně i ty domoraci házeli kousek. Já nebudu to házet daleko, takže desetistopý pruty budou stačit. Ten jeden už na odhoz mám, ten druhý ještě předělám. Nebudu ani nějak krmit, dám to jenom do PVAčka a budu to prostě průběžně přehazovat. Zkusím plovky a na jeden těžkou kouli. Už není co vymýšlet poslední den. Jenom si to tady užiju a zítra brzo ráno domů.
první želízko mám v ohni. Budu věřit, že tady domorodci hodně krmili včera. Takže já už krmit nebudu, jenom to budu takhle přehazovat s pevkem. Dost mi bolí to rameno, takže budu trošku i za bolest utrpět. A nedá se nic dělat, musí to být. Prostě kaprař, to je blázen. Záběr jako blázen. Teď jsem to nahodil. Je tam něco. Je to kapr. Je to nemožný. Yes. Neskutečný. Já už ho vedu. A slušnej. Pecka. Kam já to dám teď? Sakra. Musím to mít takhle v ruce. Yes. Je to kapr. Ale to není možný. Pojď. Teď jsem to nahodil. Taková jízda. Pecka. No pojď, kámo. O, je tam někde nějaký bordel. Teď nevím, co se stalo. Ale doufám, že nespad teda. No to mi neříkej. On tam asi zajel do nějakého bordelu. Do prdelky. To mi neříkej tuto. Buď jde ke mně, anebo už tam není. Jedno nebo druhý. Já musím jít tady na tu hranu, protože tady je hrozně málo hloubky. Tak musím jít tady těsně k tomu. Doufám, že se tady nezabiju. To jsou nervy. Je tam furt, je tam pořád. Už ho vedu. Je to kapr? Yes. Malej, ale kapr. Nekecej. Tak pojď ty kluku. Chorvatský. Hezky.
Takhle malýho jsem dlouho nechyt, ale takhle velkou radost, takhle malý ryby jsem dlouho neměl. Pecka. První chorvatský. Konečně, poslední den, se na mě usmálo štěstí. Ty kapry jsem chytil dva, ale toho jednoho, ten byl menší. Ty záběry přišly hned po sobě, takže jednou jsem měl v podběráku a druhýho jsem musel zdolávat. No a tamten mi z toho podběráku vyjel. To nevadí, máme tady většího, doufám, že mi neuteče aspoň ten. Podložku mám v autě, trošku jsem nepřipraven. Ale nevadí, já to zvládnu, pojďte se na tu nádheru. Můj první kapr z Lake Ranska. Teda druhej, ale uvidíte jenom toho druhýho. První už se pustil sám, nádhera. Nikdy jsem nevěřil, že budu mít radost z takhle malý fůzovka ryby. Díky moc, kámo, je to pecka. Jdem to znova nahodit. Dneska to bude jezdit, dneska to bude jezdit. Krásu, to je jízda. Už to neslyšíte, ale jelo to jako blázen. Doufám, že tam furt je. Krej. Já nevím, krej teď. Jsi tady tam. To je nádhera. To je pecička. Ty kluku. Chorvatskej.
jsou pořádní dlouhání. Jako tady chytit 20, tak se nevejde ani do objektivu. Paráda. Třetí ryba, super. Úžasný. Thank you.
Počkáme, či můžeš dojít. Počekaj, pan Zeky zobaczy. Powoli. Dobrý, dobrý. Cześć, cześć. Powoli. Ale chorwat, tak? Nie, to pan jest szczerze. To je takový malý zázrak. Maťa chytil většího ještě. Pecka. Mám tady spoustu diváků. Pak si je taky natočím. Ale nádherná ryba. Jsou tu takový dlouháni, je to skvělý. Já jdu ještě kousek blíž. Je to skvělý. Ještě vydržím tak hodinku. Pak už pojedu domů. Ale to nádhera, podívejte se na toho dlouhána. Je to super. Krásná ryba. Na poslední den takováhle jízda tady. Super. Zavolejte do kamery. Čau. Hello. Čau. Kdo by řekl, že takhle na poslední chvíli se to rozjezdí. To skvělý. Teď už věřím, že tady nějaká velká mamba plave. Jenom vědět, jak na ní. Takže já jsem si to neskutečně užil. Budu se muset znova rozloučit, protože jsem nečekal, že budu nakonec chytat ryby takzvaně na Wagnera na poslední chvíli. Ale podařilo se. Tak jo, je to super. Užil jsem si to. Kapříci jsou drobec slanější než ty naše. Trošku jinak vypadají, ale chytají se stejně jako u nás.